malé obci Zásada na Jablonecku vyrostl na zahradě místní truhlárny 12-metrový ledový rampouch. Ovšem nejedná se o krasový jev vytvořený přírodou, ale o výtvor zhotovený lidmi. Proč takový rampouch vznikl, nám prozradí jeden z jeho tvůrců. Zásadský rampouch 2013 je čtvrtý ročník v závodu lezení na čas na tuto ledovou stěnu, kterou máme za sebou. Letošní rampouch je tím největším, který se zdejším nadšencům podařilo vytvořit. Dokonce vyrostl ještě výš, ale příroda mu nějaký ten centimetr ubrala. V lednu, když byly ty pořádný mrazy, tak jsme ho měli na ledině až 14 metrů, ale 14 dní teď prošel a foukal teplý vítr, takže se nám jak na výšku, tak na šířku zmenšil. Ale přesto je letos největší. S léty praxe přibývá zkušeností, takže organizátoři letos vymysleli lepší dřevěnou základnu, na kterou voda přimrzá. Je to z toho důvodu, aby voda, která teče po rampouchu ze zhora dolů, měla co nejdelší cestu a tekla co nejpomaleji, to znamená, že má největší pravděpodobnost po cestě zamrznout. Ti, kteří by si lezení po rampouchu rádi vyzkoušeli, nemusí stavět na zahradě vlastní výtvor. Stačí přijet do Zásady a zkusit si zdolat ten místní. Závodem otevíráme rampouch pro veřejnost. To znamená, zítra už bude viset fixní lano a kdo bude chtít si zalíst, tak může vzít třeba celou rodinu a odjistit se na tom rampouchu a zkusit si svoji sílu. Výborně. Josef Slabý, Genus Plus.